Těžko, tohle se těžko hodnotí. No, byli jsme pomalejší ve všech činnostech, zasloužená výhra domácích. No, dneska jsme podali velice solidní výkon a jednoznačně porazili soupeře 5-0 a zaslouženě vyhráli. Takže myslím si, že po všech stránkách dneska v pořádku. No, myslím, že to mohlo být větším rozdílem než jenom 5-0. Že měli jsme na začátku utkání hlavně několik dalších šancí, kde samozřejmě jsme neproměnili zase, ale zaplať pánbůh, protože dali jsme dneska 5 gólů a zaslouženě vyhráli. Jaká je ještě vaše šance na záchranu? Mizivé a uvidíme po losování divizích, ale i v případě záchrany se to mužstvo musí doplnit. Vaším cílem bylo třetí místo? Bohužel, no, říkám, ty zápasy nám některý nevyšly výsledkově herně to nebylo špatný, nikdo nás nikdy nepřehrál, ale bohužel v spoustě utkání jsme neproměnili několik šancí a bohužel ty body jsme nedělali tolik, jak jsem si představoval. Na podzim jste jako nováček získali 12 bodů. Proč na jaře nenastalo zásadní zlepšení? Zlepšení nastalo v prvních 4 kolech a od té doby se nám nedaří. Máme nějaký zraněný, ale nezvládli jsme to, jak jsme si představovali. Jaké bude v Třeboradicích hodnocení sezóny? To nevím ještě, ale říkám, co se týče herních výkonů, tak to bylo celkem v pořádku. Bohužel dojížděli jsme v některých zápasech, kde jsme neproměnili několik šancí a z tohohle hlediska jsme trošku zklamaný, ale jinak si myslím, že to je docela solidní. Co byste řekl k finále poháru s Bráníkem? V tom zápase si myslím, že jsme byli lepším týmem, bohužel jsme neproměnili zase několik šancí a soupeř teda po ojedinělý šanci ze standardní situace a podle mého názoru se offsideu a ještě rukou dali gól jeden, bohužel prohráli jsme a samozřejmě ta prohra bolí. Jak to bude se střelcem Niklem? Nevíme, jestli zůstane, jednáme, chtěli bychom, musí chtít hráč a necháme to na léto. Dají se pro příští sezonu očekávat nějaké změny? Myslím si, že realizační tým by měl zůstat v Promadě a samozřejmě pracujeme na příchodech některých hráčů, takže chceme samozřejmě ještě trošku posílit kádr. Co se bude v Kolovratech dít po této sezóně? Dít se nebude nic. Pojedeme dál, jak jsme jeli. Když tam nebudeme, tak jsme si to zkusili, obrovská zkušenost a zkusíme přivést nějaký hráče a doplnit mužstvo a uvidíme dál. No.